dokážu prodat dvojnásobek. Otravy metanolem mají už 19. oběť a opět je to žena. Mami. Chápu, jak někdo může zabít tolik lidí a umírají další. Kšefty svaty. Premiéra dvoudílného filmu podle skutečné události. Jsou na nohou tisíce policistů. To si to vezmete na svědomí? Metanol. Celá Morava na tom jede. 22. a 29. dubna na jedničce.